Prosím vás, je tady pan Odvárka? Je. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Michal Viewegh. Dobrý večer. Kdyby se náhodou stalo, že by tady byl někdo, kdo by nevěděl, že pan Michal Viewegh je spisovatel, asi nejoblíbenější spisovatel, tak to tímto jenom říkám. Dneska navíc, vy dneska právě večer máte premiéru vašeho filmu, nebo filmu podle vaší knížky a scénáře, Andělé všedního dne. Ještě jsem navíc pacient dneska. Otevírám se a přijímám zdraví a hodnost. Karel myslí na mě, na Ester. Před 3 týdny jej zomrel manžel. Nemusel by se za to stydět, ale stydí se. Špáry se rozjíždí. Léta to drželo, najednou se to začne rozjíždět. Co děláte vy, když už sami se sebou nemůžete vydržet? Zavolej své anděly, aby tě pousudili a vedli tvé další kroky. No, tak to je ukázka z toho, ale dneska večer je premiéra a vy říkáte, že jste současně dneska pacient taky? Tak už 1,5 roku jsem pacient, ale... No tak 1,5 roku jste pacient, protože jste se, Michale, podruhé narodil, že jo? To, co se vám stalo, já nevím teda přesně, jak se to odborně popisuje, ale praskla vám aorta nebo co? Což je u srdce, že jo? Jsem jeden z klubu vyvolených, 10% to přežije. 10%, no tak a já to jsem si všimnul, vy jste to přežil, čili jeden z vyvolených, jeden ze šťastných, a vy jste takový přiuražený, ale. Ano, jsem jeden ze šťastných, co je, není šťastný. Tak. No já jsem si všiml, takový jako, a za co, já jsem se choval docela dobře a teď tohle. Samozřejmě to si ze mě dělají legraci právem, jako já jsem měl takový ty naivní argumenty typu dělám pro Unicef, posílám peníze do Afriky a oni mi udělají tohle, že jo? No. Teď to by mělo postihnout jiný lidi, kandidáty máme, že jo, některý. No, ne, ale... Ty kypy, zdraví. Ale je pravda, že jsem někde četl, že to patří k takovému pocitu, který člověk mívá v takových situacích, nebo potom, co jaksi se probere, že některý lidi dokonce mají pocit určitý zloby vůči světu, proč zrovna já a tak dále, že to je jaksi, není to taková anomálie. A na druhou stranu, vy jenom vzkvétáte od té doby, rekonvalescence probíhá výborně a vy jste ale pořád takový přidotčenej, že už nejste, jako jste bejval. Máte pocit. Možná jste lepší. Jsem horší, ale musím připustit, jako že jsem teďka... takový jako profesionální stěžovatel a tak, že jako na tom něco je, ale nějak jsem přes všechny alternativní léčby a podobně, tak jsem k tomu optimismu nějak nedospěl, no. Někdy dělají chybu soudruzi. Jako v tom, jak vás léčí? No, no ale tak ono už to chvíli je, i když to není zas tak krátkou dobu, ona ta rekonvalescence je dlouhá, no ale ono hrozně záleží, to jistě víte, na vašem osobním rozpoložení, že jo? To když vy budete pořád takhle, no něco se mnou dělejte, tak ono se to pak zlepšuje, o to pomalejší. Ale na druhou stranu, jak si, samozřejmě ta věc má nějaký následky a oni se postupně v rámci rekonvalescence zase minimalizují. Ale vyloženě následky jako zdravotní nějaký zásadní nemáte, ne? Ne, tak zlepšuje se to, už hledám klíče třeba jenom 40 minut, dřív jsem je hledal třeba 1,5 hodiny nebo tak, takže... Dobře, ale já mám bez aorty denně. A jsou lidi, co chodí dokonce hledat houby, hele, protože nemají hledání dost, tak chodí ještě hledat houby, že? Jo, takže někomu třeba taky hledání nevadí. Někdo hodí, tak já je mám, no a zpívá si. Tak klíče, to bych tam nezařadil. No a co ještě máte za příznak takový, že si říkáte, to je to? Ono to nemusí být totiž ani z toho. No já bych to tady nechtěl jako kazit výčtem nářků, jo, jakože... No tak zkusíme něco, no. Ono taky, když se z toho vymluvíte, ono se to může zlepšit, rozumíte? Dobře, tak to, co teď řeknu, nechtěl bráno jako omluva všem, kterým jsem něco nesplnil, slíbila, nesplnila, tak já jsem si vždycky zakládal na tom, že jsem spolehlivý. Ano. A teď jako někomu něco řeknu, jo, píšu si to do diáře, ano, budu tam v pět hodin na to a pak nepřijdu samozřejmě, že jo. A píšete si to do toho diáře? Píšu si to a pak se do něj třeba nepodívám, nebo to přehlídnu, nebo tak, jo, čili... To jsou takové věci, které nevadí, no. No ne, a já někdy ho nechci se podívat do toho diáře, protože se bojím, že tam něco mám. Máte taky tohle? Že si říkám, tam toho bude hodně, já to nechám bejt a připouštím, že v některých případech to může zapracovat podvědomí, že jo? Ale jako třeba na abiturientský sraz se spolužáky se těším a stejně tam nepřijdu, tak proč? No. Dále. Vy mě připomínáte mýho nejmladšího syna, který chodil ze školy, když dostal kouli, tak mě to popisoval, jako kdyby byl součástí profesorského sboru. A vždycky říkal, je to ta nepozornost, nesoustředěnost, chabá domácí příprava. A já říkám, o kom mluvíš? Říkal, no o mně, ale víš. A vy taky, vy řeknete všechny ten výčet a jako jste si sám sobě lékařem trošku. Ale vy byste, myslím si, že v tom může být ten problém. Byste měl být vnitř nějak si za sebou. Jako stát si za sebou, já. No, stáváte se 136. mým lékařem právě. Jo. Počkej, a byly nějaký zajímavý z těch, co jste poznal? No tak já bych nechtěl ironizovat některé metody, které mi třeba doporučovala manželka, že jo, moje biomanželka a tak dále. Ani jsme tady měli, ta je ale velmi čiperná a na tu bych spolehal. Já jsem vždycky říkal, teď nech to zní pokorně příslušně, já jsem byl vždycky spupný racionalista a teď jsem teda tak jako opravdu někde už jinde. Měli jsme třeba doma Jarda Dušek, kamarád, který bydlí na Sázavě, mi přivedl toho Henriho Monforta. To je ten člověk, který nejí a žije. Ano, ano. Taková jeho zvláštnost. Teda říká, že nejí, no, ale uvidíme. Můžu potvrdit, že u nás nic neměl teda, ani bábovku, ani nic. No jak dlouho byl u vás? No přes hodinu. No ale... tak. Ono taky, možná hodně lidí se k vám chodí doslova nažrat, víte, takže... No dobře, a takže vám přived jeho? No tak jako některé ty věci, tím to chci uvést jako příklad, že já, způvný racionalista, jsem doma měl člověka, který nejí a žije a že jsem ho neironizoval a naopak jsem ho s jistou pokorou přijal a dokonce jsem některým věcem uvěřil, co mi říkal, že třeba jak mě otevřeli ten hrudník, že mi odešla ta energie a tak. Ale to říkají tyhle alternativci často. Oni často říkají, na jakýkoliv lékařský zákrok, jakmile vás někde říznou, že z vás něco odešlo, čili to byste nesměl ani na slepý střevo. Protože z vás odejde, to oni říkají, oni jsou přesvědčení asi, že se to nesmí. Ale tak byste zkoušel, ta zásadní medicína byla ta, kdy vás řešili na IKEMu nebo kde v té krizi, že jo? A pak v rámci rekonvalescence... Pak vás vypustí jako do prostoru a najednou už vám nikdo nic jako neřekne. Neexistuje žádná oficiální léčba, doporučená léčba. Dostáváte desítky, opravdu fakt ne listovky návrhů, jak se léčit, jo? Ano. Léčivé obrázky, přetlaková komora. To nesouvisí tyhle dvě věci, jo. A nejlepší léčivé obrázky v přetlakové komoře. No a když zvažujete, že teda pojedete do přetlakové komory jako zavalený horník, tak vám doktor řekne, že jste se zbláznil, protože s tou protézou ty aorty nesmíte do přetlakové komory, že vás to zabije, jo. No. A tak dále. Takže získáte i jako despekt vůči některým léčitelům, jo, a tak, no. Michale, vy člověk posvěcený můzou, úspěchem u lidí, milovaný čtenářema. Taková drobná nehůdka se srdíčkem a vy budete kňourat. Já jsem tušil, že to bude trochu léčba dneska. No ne, ale teď to tak je. Teď vy jste tady od Pána Boha svým způsobem, abyste mnoho lidí potěšil. No tak takováhle nehoda. I tam si vás Pán Bůh vytáhl. A druhá věc je, ono je zajímavé, že jste na to sám přišel, to jsem obdivoval, protože vám bylo nějak nevolno jenom, že jo? A jak jste poznal, že to je vážný, nebo jakože... No tak já jsem jako amatér, že jo, tak ty příznaky, já jsem si laicky domníval, že to je infarkt, protože ten tlak na srdci tam byl, že jo, a začala se mi motat hlava, už jsem pomalu jako padal na zem a tak, takže bylo to trošku dramatické, takže jsem odvedl děti k sousedům a zavolal jsem si tu sanitku, čím jsem si zachránil život, no. No ale vidíte to, byste se měl k tomu vracet jako k okamžiku štěstí. To musím nějakou orientální techniku na to. Jako. A prosím vás, alternativci s váma něco zkoušeli? Ono, když se vám takového něco stane, tak ty návrhy nejsou 3 na tu léčbu, ani 5, ale je jich opravdu 100. A je to inflace návrhů na léčbu, najednou nevíte prostě jako kudy teda. Já vím, ale tak současně už taky píšete, ne? Nebo začínáte jak jo, si... tak to mi pomáhá, no, že ten den, kdy napíšu těch 5 stránek, tak je lepší, než když prostě se jen tak koukám do diáře, jaký mám zase vyšetření. Mě čekají a tak. A vy umíte mluvit tak smutným tónem, že já jsem chvílema dojatej už. Ale to psaní se mně zdá důležitý. To asi nešlo snadno, že jo, začít zase, ne? Nebo? Taková ta jako běžná stylistika, to mě nějak naštěstí neopustilo. Na rozdíl od jiných věcí, já jsem třeba zjistil, že neumím zapnout televizi, já jsem nevěděl na tom ovladači, který tlačítko, to, co děláme 360krát ročně, tak najednou jsem neuměl, jo. To jsou zvláštní věci. Takový. Nedala žena nový ovladač? Nedala, no. Ne? A nemáte dva ovladače, jeden ona, jeden vy? Opravdu to byl ten původní, no, ale to psaní šlo, prostě to tam nějak zůstalo, zaplať pánbu, takže taková ta běžná stylistika, to bylo v pořádku, ale zjistil jsem, že některý téma tam nějak opustila. Jo. Že to, co mě dřív bavilo, třeba psát o sexu, nebo tak. No tak to chápu, že chvílku to potrvá teďko, než se k tomu vrátíte, no. Ale tak to mě najednou prostě nebaví, no. Takže jsem začal psát úplně jiný věci. No tak ale to je věc času taky, ono není možný po takovémhle hned se vrhnout do sexu, že jo? Literárně. Literárně, no a druhá věc, no tak vlastně jen literárně, ale to je to nejhezčí, ne? A na druhou stranu tady máte premiéru, to jste psal vlastně tu knížku ještě předtím, než se vám přihodila tahle ta komplikace, že jo, Andělé všedního dne. No tak já teďka to nechci ironizovat, ale někdo říkal, že třeba je to jaksi odměna těch andělů, že jsem o nich napsal, takže mi to vrátili tím, že jsem to přežil. Tak je vidět, že lidi do vás hůčejí tyhle ty poznatky a dojmy podobný, jako mám já, vy pořád na to nereagujete nějak. Tak já jsem se sám, jaksi sebekriticky označil za spupného racionalistu, ale tím vysvětluji, proč prostě odmítám některé věci, jako ředit ty sliny 80 litry vody a pak si z toho dělat kolečko na čele, jak mi doporučovala jedna homeopatička a tak. No. Rozředit si sliny a pak kolečko. A proč si tam rovnou neflusnout, jako? Že by to bylo silnější na celý týden. No ale tak, Michale, co byste chtěl? Řekněme si, co byste chtěl? No tak já bych nechtěl vám ten pořad zkazit. Ne, to mě neskazíte. Ale co byste chtěl? Výčet nášku, ale... Ne výčet nášku, ne nášku, co byste chtěl? To znamená ne, co vás trápí. Co byste chtěl, abyste byl spokojen? Paměť a energie, to jsou dvě základní věci. Tohle, kdyby se vrátilo, tak neskuhrám, přísahám. Paměť a energie. No paměť máte docela dobrou. Přirozeně se v rámci života trošku ztrácí. To si přiznejme. Jo? No a tak ještě je brzo, ne, v mém případě. No brzo jo, ale zase ona se vám úplně nestratila zatím, no tak drobnej pokles tam může být, mírnej, ono je to někdy i k dobru. No a energie, tak energie to bude chvíli trvat, ale tak to myslím, že je šance, že se vrátí v plný síle. Síly taky, Michale, během života pořád ubejvá. Paměť a energie jsou dvě věci, které pořád ubejvají. Čili... Zasa byste byl racionalista, jo. Abyste nechtěl být jako 20-letý, to by nešlo ani bez aorty. Ne, mně by stačilo být jako 50-letý. Mně se to stalo v 51, tak jako vrátit se do toho původního stavu, no. To by mi stačilo. Ale já mám podezření, že vy máte takový opravdu tenhle silný vzpomínkový optimismus, že jste si udělal nějakou iluzi o tom, v jak výborným stavu jste byl. Mně se zdá, že vypadáte líp než tenkrát. Vy ze mě máte jiný pocit. Jako? No, já si říkám, ten vypadá dobře a výborně působí. Už když jsme se viděli na poprvé, a tady už jste byl, ještě než vám bylo 50. A dost jsem si říkal, že je dost jako vidět naplno. No jsem o vás si obavil. Dneska konečně... Já jsem měl si pocit, říkal, že se mi to tenkrát docela povedlo, no tak... Ale povedlo, ne, ale že jak jste vypadal, jsem si říkal, že je naplno, jen aby vydržel. No. Já jsem akorát těsně uběh maraton, tak jsem byl možná trošku vyžilej. Já vím, no, ale tak chtěl byste teď znovu běhat maraton? Bylo by to hezký, no. A proč? Proč? Jako, vzpomeňte si na to, co vám to dalo. Spocenej, vyflusaný, namáhal jste to srdce zbytečně. Vy jste neběhal asi, že jo, nikdy? Ne, já bych nerad aortu, jako, nebo něco. Běhání je kardiosport, říkají všichni. Já vím, a ty, co to nemůžou říct, ty jsou pryč. Víte, to, o těch se pak tolik nemluví. No, Jarda doběh, až nakonec. No. A co dneska vám dělá požitek, teda? To, co nesmím. Víno tak, třeba. To jste jak mladý. No. Víno? Vy nesmíte víno? No tak neměl bych se opíjet, že jo, samozřejmě nějak moc a tak, ale takové věci jako zdánlivě banální, které by mě dřív jako třeba zase nějak zvlášť nepřitahovaly, tak dneska trošku jsem, bude-li mi to uvěřeno v tomto pořadu, tak jsem trošku spokornil, jakože i třeba procházka s kamarádama nebo s dětma je fajn najednou, no. A předtím nebyla? Předtím jsem se někdy trochu nudil třeba, no, musím připustit. Ale... Při procházce s kamarádem, jste šel s blbým kamarádem možná. To nebyla chyba v té procházce, to se tak stane, no. Ale ono, když to tak chcete vidět, tak to tak vidět budete, že jo? To vy jako spisovatel víte. Možná by to šlo si udělat takovou terapii tím psaním, že byste mohl psát o tom, jak jste plnej energie a máte až chorobnou paměť, která vás trápí. To už není psaní, to už je autosugestce, ale... No, ale ono se to používá jako terapie taky. Že se člověk vypisuje z problému, anebo si píše právě naopak, o čem sní. Tak já to na vaši radu zkusím napsat skvělou autobiografickou povídku o spisovateli, který je plný energie, sil a šťáv a no. Jiskří nápady. Až je protivnej. Až je protivnej. Michal Viewegh. Co byste chtěl ještě?